Základní umělecká škola v Lysé nad Labem má ve svém učitelském sboru hudební klenot. Jejím kytarista a skladatel Lukáš Somr. S kytarou je srostlý od svých 6 let a protože pro něj byla základní škola festivalem marnosti, jak nám řekl mimo kameru, začal se utíkat i ke skladbě. Vznikla tak první hudební díla s jeho charakteristickým rukopisem. Jedno z nich si našlo cestu i na pražské jaro. Lukáš mě zavedl na své oblíbené místo do zámecké zahrady v Lysé. Když mám volnou minutu nebo nějakou chvíli, tak chodím sem, protože tahle zahrada je taková jako ojedinělá, já ji říkám nabíječka, jo? Že tady prostě opravdu člověk dobije baterky, úplně se z ní vyplaví všechny nějaký neurózy, které jsou za ten den, který pozbírá. Lukáš Somr je přední osobností mladé skladatelské generace. Jeho tvůrčí záběr zahrnuje jak hudbu klasickou, tak častou aranžerskou činnost a v neposlední řadě je autorem unikátního kytarového recitálu. Kdy jste si začal svoji hudbu zapisovat do not? To psaní začalo u té kytary, protože ze začátku jsem si tak vlastně jenom zkoušel něco, nevěděl jsem ani, jak to napsat, neuměl jsem noty. A začalo to postupně tak jako nabíhat, že jsem si začal rýsovat partitury, nevím proč, prostě tak půdově jsem začal něco psát. Vymýšlel jsem si nějaký názvy těch skladeb a tak vlastně jak někdo lepí modely, tak já jsem začal lepit takový noty. I takové mohou být skladatelské začátky. Dnes se Lukáš Somr může pochlubit spoluprací se zvučnými jmény, kterým vypomáhá s hudebním aranžmá. To aranžování začalo už tím, že já jsem vlastně první svůj aranž dělal pro Nezmary, který měli 30 let. Jeho česká folková kapela, na který prostě jsme měli jejich LPčka doma. A najednou jsem s nima mohl dělat, no to bylo strašně prima. A to asi tím nějak jako nastartoval takovou sérii prostě potkávání se s dobrýma muzikantama. No, s Ondřejem Soukupem byla výborná spolupráce, strašně fajn člověk. Naposled asi s Michalem Kocábem, no. Na filmu Mr. Jan Hus, tam jsem měl jako možnost u toho trošku bejt a bejt vlastně u toho tvůrčího procesu s ním, to bylo strašně zajímavé vidět ho, jak pracuje, a to je člověk, který asi jako vážím dost. Co se týče vlastní tvorby, má Lukáš Somr na svém kontě 31 opusů. Najdete mezi nimi symfonii, sonáty, kantátu nebo koncert pro flétnu a orchestr s názvem Dopis otci, který zazněl ve světové premiéře na pražském jaru 2012. Z toho nespočtu skladeb se těžko vybírá ta nejlepší. Přesto, najde se mezi nimi dílo, které má pro vás osobní význam? Mám takovou skladbu, která se jmenuje Sonet 90. Je to vlastně milostná píseň na Shakespeara. To vzniklo tak, že tady bylo kino, kde byl takhle vysázený knížky a tam ležel ten Shakespeare. Tak jsem si ho vždycky otevřel a skončil jsem vždycky u toho jednoho sonetu. No. A tak pak postupně jsem si bral právě kytaru ven sem na různý místa, jo, notový papír, žádný počítač, nic. A vznikla vlastně taková skladba, jako kterou mám rád, jo, hodně. Která je mě blízká, nebo do dneška z ní vlastně cítím, že jsem vlastně ji nepsal. Jo, že to tak jako právě samo přišlo. To. Napadlo mě, co dělá tak schopný hudebník v Lysé nad Labem. Co ho tu drží? A Lukáš mi prozradil, že zdejší základní umělecká škola mu nabízí skvělé tvůrčí prostředí. Všichni jsou zde do hudby zapálení, i proto mohl vytvořit dětskou operu s bohatou výpravou. Když někomu řeknu, že jsem v Lysí nad Labem v Zušce udělal dětskou operu s kostýmama z Barandova a s dekoracema, který jsme si tady vyrobili, ušili. A když to pak třeba někomu pustím nebo ukážu s tou ukázku, tak jako vyvalí oči, jestli jsme se tady jako náhodou nezbláznili, ale samozřejmě v dobrým, protože to je opravdu takový centrum jako pozitivní deviace. Lukáš Somr prošel před 2 lety velkou osobní proměnou. Dalo by se říct, že dnes žije více vědomně, medituje, dokáže nechat věci kolem sebe plynout. Vydal se vnitřní cestou umělce, kterému je z hůry dáno. Dokáže přijímat informace a nechává je promlouvat skrze svoji hudbu. Umí v ní být zcela přítomný. Tak to je ono, no. Tak mám právě pocit, že z toho tunelu obrovského té hudby nad váma prostě tak kousek do toho teče, do toho místa, kde jsem zrovna teď. Tak vizualizuju tuhle představu. O tom, jestli hudba Lukáše Somra dokáže přetéct i k vám, se musíte přesvědčit na vlastní uši. Pamatujte ale, že kdo nic neskusí, nic se nedozví.